vám. Vítaj každý, kdo se přišel dneska k vám. Tak to zpívá Jura Fabrica ve své úvodní písni CDčka, které právě zaznělo, až na to, že tady bylo trošičku hluk, tak jste to asi málo slyšeli. Ale já věřím, že všichni, kdo jste tady, jsme se s dobrou vůlí a s dobrou myslí tady u nás v mateřské škole sešli, aby jsme si naladili takovou atmosféru předvánoční. A taky říkáme, že Vánoce jsou krásné tehdy, když se sejdeme všichni aspoň trošičku ve zdraví a neobejdou se bez dětské radosti z dárečku a neobejdou se bez pohádek. A my to tady dneska všechno máme, všechny tyto tři věci, které se jmenovala. Takže otevřete svá srdíčka, zvolněte city a ať se vám dnes u nás v mateřské škole líbí. Děti vám připravili vánoční pohádku přímo čertovskou. Ale babička říká, že ho tam čerti stejně jednou odnesou. A teď prý už za pár dní zase budou chodit. A zrovna dneska si mamince na Péťu moc stěžovala paní učitelka ze školky. Péťo, ty tu máš ale nepořádný. Paní učitelka říká, že se pedej s klukama, že holčičky tam máš za vlasy. To není pravda, paní učitelka ze školky. Tak si uklid hračky a pojď do a vybavili se mu obrázky pekla z televizní pohádky. Dlouho se převaloval, až konečně usnul. Zdálo se mu, že se nad postýlkou naklání černá rohatá hlava a povídá. Tak tady šel hrátku, jak nejhodně hlavíš, odnesu tě do pěka, kaká, kaká. Ale nebylo mu to vůbec nic platné. Péťa hlubou zavřel oči a zdálo se mu, že někam padá. Potom usítil štiplavý kouř a bylo mu příšerné vedro. Pomalu otevřel oči a hrozně se polekal. Uviděl houk špinavých čertů, jak pobíhají kolem kotlů, přikládají pod ně dřevem a přitom si zpívají. Let's go.
spálí, budem chvíli spát. Tak jsme tady. Zavolám ti kamaráda. Lobíku, lobíku. Tohoto kluka tebe dávám na starost. A jo, to bude zase nuda. Jak se jmenuješ? Já jsem Peťa a chci domů. Za maminkou. Co doma? Tady je to hezčí. Když vstoupili do veliké černé kuchyně, čerti v zástěře tam zrovna něco míchali a prospěvovali si. Zrosami jsou čerti naše, nechtějí sladkou kaši. Když jim dáme jídlo ostré, nezbytě jim ani kost. Dneska guláš uvaříme, pořádělo opecíme. Už má kousy čertí vraště, ostrý bude dost. A jeden z nich naložil Péťovi na talíř plnou nabíračku pálivého guláše. Péťa polknul první lžíci a rázem se rozkašlal. Co pak ti nechutná? Tady se všechno musí sníst, se nevyhazuje. Když Péťa do sebe nasloukal celou porci guláše, všechno ho bolelo a pálilo. Musel ale stát, uklidit po sobě talíř a slušně poděkovat. Běhla čertice s koštětem a v zástupu za ní běželi další čerti s kýbly, hadry, košťaty a vesele si zpívali. Že zabrával ve chvíli, kdy kolem běžel čert plný kýblek smetí. Čert do Petra vrazil, upadl a smetí se vysypalo na zem. Na svatčinku každou dírku vyspratí.
víme, za chvíli budeme hodně, až to všechno zašijeme, trošíku si oddychneme, tohle čertí zaměstnání není žádný med. Když byli hotovi, čerti na ně kývli a se smíchem řekli: tak už opalujte. Na to oba čekali a upalovali pryč, co jim nohy stačily. Proběhli tmavou chodbou a na jejím konci narazili na několik naparáděných čertí. Štípali Péťu do tváře a táhali ho za vlasy. Pozor. Chtěl se jim vyškubnout, ale nešlo to. Zoufale volal na čertíka. Vlasy! No další. Ježišmarja, či je tady ten špůl, co mám v obrazu? Zpívali a stáhali, že z toho šla hlava kolem.